Pavlova. Příští stanice Českomoravská. Českomoravská. Já vás zdravím. Ty díly, co budou teď vycházet, se budeme hlavně zajímat trošičku o oblast Karlína, ale o oblast metra. A je to schválně. Tento stavební úsek byl postaven před revolucí, ale spuštěn záhy, když revoluce skončila. Stanice metra Českomoravská nenesla původně název Českomoravská. Ona se měla úplně jinak. A jak, to se dozvíte během tuto videa. A my se chceme podívat ještě na to, co je okolí stanice Českomoravský takového zajímavého. No, budete se divit. Jedna stavba, která byla velmi na tehdejší dobu moderní a přiseděla v ABčkách a podobně. Stanice Českomoravská moc krásy nepobrala a dělají se na ní soutěže na její novou vizualizaci. Přátelé, je taková trošku běžek šmudla mezi stanicí a pražského metra, i když ty obklady, to je poštorná, ale vás budou zajímat původní eskalátory typu ET4 Kaliningrad a ty máme před sebou. Thank you.
tak vyjeli jsme nahoru, na Českomoravský, a stanice metra se původně měla jmenovat Antonína Zápotockého. Jenže se otevřela těsně po revoluci v roce 90, tak dostala jméno právě Českomoravská. A tadyhle, jsem to přehlíd, máte třetí provozní úsek pražského metra, 4,5 km o délce, o počtu vlastně stanic. Křižíkova, Invalidov, Palmovka, Českomoravská. Jenomže oni ani jedna ta stanice se tak vlastně původně jmenovat neměli. Vemte si, že Českomoravská nese název, vlastně nesměla nést název Antonína Zápotockého. To se jak nepřijete vědět, tak se budou jmenovat ty ostatní stanice, které si budeme postupně procházet. Takže tady vidíte ten tu základní desku. No a ono na protější straně té budovy vlastně je ještě pozoruhodnost. Ale, abyste si povšimli, venkovní obložení vestibulu Českomoravská je vlastně totožné ze staničním. Je to hezky sladěný, jo, přátelé. Ovšem, zase to úplně tak jako doladěné nebylo. No a to je ta oblast, kterou to obhospodařuje. No ale my se půjdeme podívat, kamarádi, skrz ten vestibul toho metra, takže tam. Přesně, hned naproti vlastně stanici Českomoravský stojí dnes O2 Arena. A původně se to jmenovalo Saska Arena, to si pamatuju jako já jako kluk, se to dávalo do ABček, to je ta budova, a bylo to hrozná megastavba a všichni na to chodili koukat. No a je to poměrně dost blízko. Takže vidíte, tady jsme vylezli z podzemky a tady vlastně máte ještě terminál Českomoravská, stejně jako byl na Palmovce, tak se projektoval terminál autobusový právě na Antonína Zápotockýho, teda na tý dnešní Českomoravský. No a my se tu tý O2 aréně půjdeme podívat trošičku blíž. Ať to není jenom o tý pozemce, ale ať je to taky trošku o něčem jiným. I když dneska ta pozemka vám bude hodně vévodit. Zrovna koukám, že bliká šipka na travelátoru. Jestli je to automatické travelátor, jestli se samo rozběhne. Uvidíme. Co to vypadá? Ale jo. Tak osazíme se travelátorem do O2 arény, vlastně dřív Saska arény. Bylo to žen lobby, ale bajo je. Takže teď jsme uvnitř, přátelé, O2 arény. Podívejte se, jak je tam nádherný. To je paráda.
Tak to robím exkurzi, jste měli po Slezské aréně. Já jsem vždycky říkal Slezská arena, to je O2 arena. Travelátory vidíte, že fungují, že jsou na čidla. No a já se kombru zpátky přemysťoval do Utrop metra, protože tam se ještě popovídáme o dalších věcech. Takže zpátky dolů ke Kratkovi. No ale jestli si jenom myslíš, že tady tu oblast na povrchu někde natočím, tak by se mýlil. Ovšem já teď tuto video budu situovat na tu jakoby v Praze technický, to znamená k metru. Takže technické pozoruhodnosti, O2 arena, tomu Slezská arena a zpátky na Krtka. Takže nás ještě čekají další stanice a teď vlastně pojedeme z té koncový, z té Českomoravský směr Sokolovský. Takže jestli chcete, v původním názvu z Antonína Zápotockého na Sokolovskou. I když nikdy to nebylo využitý. No ale konec žvanění a zpátky se začít krtkovat, přátelé. No a jinak to byla stanice koncová, kde se prodloužila směr na Vysočanskou. Takže vlastně to byla koncová stanice. No a my jsem přestupoval zase z té stanice dál, to by zajímavé povodně. Ale nebyla tak zničená. Nejvíc zničená byla stanice Křižíkova, Invalidovna a Palmovka. No a my se také můžeme podívat a tam jsou takové technické zvláštnosti, co se týče eskalátorů. To jsou taky velké zvláštnosti.
Takže tě zdravím na Palmovce. Stanice metra Palmovka, jak vidíš, je hloubená stanice, neražená. No a teď Palmovka. Palmovka vlastně je jedno vestibulu. Sejdeme plynule, v klidu, tamhle dozadu.